Vítám zde všechny, kteří se rozhodli opět vydat na expedici do téměř zapomenutých pravěkých časů. Tentokrát se vydáme do druhohorního Triasu, abychom si ukázali pozoruhodná zvířata, která žila po boku prvních dinosaurů. Trias byl první období mezozoika. Začal před 252 miliony let a skončil před 201 milionem let. Země se tehdy zotavovala z největšího masového vymírání ve své historii, které se odehrálo na přelomu Permu a Triasu. Podlehla mu drtivá většina tehdejších druhů, konkrétně minimálně 3/4 na souši i v mořích. Tím se uvolnilo místo pro nové formy života, obzvláště pro plazy. Superkontinent Pangea stále držel pohromadě a představoval tak jedno jediné obrovské hrací pole, na němž vítězili ti nejsilnější a nejodolnější tvorové. Patřil mezi ně třeba Erythrosuchus, hrozivý plazí predátor na vrcholu potravního řetězce. Mluvíme zde o 5metrovém masožravci s metrovou lebkou, což na tu dobu bylo úchvatné. Kvůli takovým rozměrům asi nebyl nejrychlejší zvíře v ekosystému, ale to nevadilo. Stačilo zaútočit ze zálohy. Mnohdy navíc kořist utíkala ještě pomaleji než Erythrosuchus. Šlo totiž zejména o terapsidy, jako byl Lystrosaurus. Jednosilné kousnutí je zaručeně oslabilo, či rovnou skolilo. Naopak Desmatosuchus se živil bíložravě. Jakožto zástupce skupiny zvané Etosauria vykazoval následující znaky. Stavbou těla poněkud připomínal krokodýla, což, jak zjistíte, v Triasu byl jakýsi trend. Chodil po čtyřech nohách a pohyboval se docela pomalu. Společným znakem s krokodýly bylo i opancéřování. Ovšem v případě Desmatosucha tato adaptace nabyla výjimečné podoby. Pancíř pokrýval hřbet i ocas a vyčnívaly z něj až půlmetrové trny. Ty největší se nacházely v oblasti ramen a sloužily k ochraně před predátory a na ozdobu. Nevýhodou byla poněkud zranitelná hlava. Desmatosuchus měřil okolo 5 metrů a vážil asi 200 až 400 kg. Byl to tedy jeden z největších zástupců étosaurů. Čenich ve tvaru lopaty naznačuje, že kromě spásání nízkorostoucích kapradin, zároveň rypákem vylíval hlízy a kořínky. Vyhrabávání vegetace se mu osvědčilo hlavně v bahnitých a vlhkých oblastech, které obýval. Teď pro změnu zamíříme do vodního prostředí, kde žil masožravec Notosaurus. Opět šlo o plaza, o délce asi 4, u větších druhů přes 5 metrů. Na první pohled vás na něm jistě upoutá dlouhý krk i ocas. Spolu s plovacími blánami představoval ocas přizpůsobení k pohybu ve vodě. Poháněl totiž celé tělo. Dalším znakem Notosaura byly čelisti plné zubů, které po sklapnutí fungovaly jako klec a past na kořist v podobě ryb. Čas trávil z části i na souši, ačkoliv se asi nevzdaloval příliš daleko od pobřeží. Dělal to kvůli úspoře energie a také proto, aby se vyhnul jiným mořským predátorům. Zajímavostí je, že Notosaurus možná patřil k předkům pozdějších pliosaurů, jako byl Liopleurodon. Než se vydáme zpět na souš, představím vám dalšího vodního plaza jménem Siamodus. Toho pro změnu řadíme do skupiny plakodontů, kteří se nápadně podobali želvám a byli skvěle uspůsobeni životu ve vodě. Siamodus se vyznačoval dvoudílným krunýřem. Takto rozdělený krunýř umožňoval lepší obratnost, než jaké dosáhli jiní plakodonti, například Henodus. Siamodus měřil do 1,5 metru a živl se měkkýši. Jeho čelisti proto byly přizpůsobené k drcení jejich schránek. Shringasaurus byl bíložravý plas se čtyřnohou chůzí a s končetinami roztaženými do stran. Dlouhý krk s malou hlavou naznačují, že se živil vysokorostoucí vegetací. Spolu se zavalitým tělem tak šlo o společný znak se sauropodomorfními dinosaury. Shringasaurus navíc žil ve stádech a obýval stejná prostředí jako velcí bíložraví dinosauři. Akorát je předstihl o celé miliony let. Nad očima mu vyrůstaly dva rohy pokryté keratinem, čímž se zase podobal ceratopsidním dinosaurům. Je možné, že sloužili na ozdobu nebo k vnitrodruhovým soubojům. Dalším zajímavým plazem byl Saurosuchus.
reprezentant predátorů z předdinosauří dynastie řádu Rauisuchia. Šlo o 6 až 7 metrů dlouhého archosaura a tím pádem o jednoho z největších zástupců skupiny. Robustní lebka se na první pohled příliš nelišila od té, kterou bychom nalezli u některých teropodních dinosaurů. Ale saurosuchova síla z kusu se většině masožravých dinosaurů nemohla ani zdaleka rovnat. Na drcení kostí si saurosuchus nejspíše musel nechat zajít chuť. Další nevýhodou mohla být čtyřnohá chůze a značná hmotnost, která mu nejspíš znemožňovala pohybovat se velkými rychlostmi. Naopak výhodou bylo třeba opancéřování ve formě osteodermu, které saurosucha chránilo před zástupci vlastního druhu. Nikdo jiný jej ani ohrozit nemohl. Byl totiž největší dravec ve svém prostředí, který si troufal na všechny ostatní tvory. Lovil možná i první dinosaury, jmenovitě ohrožoval rody Hererosaurus a Eoraptor. A závěr bude věnován zvířeti, které jakožto terapsid mělo mnohem blíže k savcům než k plazům. Kinognathus, jehož délka nepřekračovala rozmezí 1 až 2 metrů, by se v krutém plazím světě období Trias mohl zdát nicotným. Přesto dokázal osídlit nemalou část zemského povrchu a prosadit se na mnoha místech jako úspěšný dravec menší velikosti. Třetinu jeho délky tvořila lebka plná ostrých zubů. Kinognathus se zřejmě pohyboval velice zvláštním způsobem. Zatímco zadní končetiny měl pod tělem jako savci, přední zůstaly roztažené po vzoru plazů. Tomu však neubíralo na hbitosti a rychlosti. Lze předpokládat, že Kinognathus měl některé savčí znaky jako srst, hmatové vousky a nebo teplokrevnost. Dalšími savčími znaky byla bránice a živorodost. Přidejme možnost lovu ve smečkách a máme tu schopného, pohyblivého a nebezpečného predátora, který by byl schopen složit i velké dikinodonty. Asi těžko lze tvrdit, že Kinognathus byl předkem savců, ale rozhodně měl k předkům savců blízko a byl předzvěstí jejich existence, která započala už na konci Triasu. Jak ale víme, svět měl ještě po další 2 geologické periody patřit plazům. Od začátku jury především dinosaurům. Děkuju vám za pozornost. Budu moc rád za like, případně odběr. Těším se na vás u dalších videí.